Na, už je video. This is our cat. Dej klap. Give me a high five. Give me a high five. Ona mi dala tlapku. Ne, měli tlapku. Jo. Ona mi dala tlapku. Jsi si dobrá. To jsme našli skorku a teďka už je do nás zamilované koťátko. A ano, jsi si. Jsi to je. Tohle je tvůj dům. Aneška malá. Aneška dítě. Dítě. Klidně směš krapu. Aneška malička. I'm gonna give her a kiss. Aneška, promiň. Ale hlavně nám neuteč. Ano. Tak video, video končí.